Čus se Švrlíka a dneska Švrlíku z dalšího streamer simulátoru z Minecraftu a dneska hned na začátek mám tady pro vás jednu takovou zajímavou věc, protože tím, že jsme se teda jako přestěhovali do nového bytu, tak evidentně asi znamená to, že evidentně asi budu jinak sedět u svého počítače. Prostě jsem asi zvolil nějakou novou moderní techniku a rozhodl jsem se, že budu mít prostě židli na stole, počítač před monitorem, takže by vlastně na něj neuvidím, klávesnici úplně totálně někde jinde a hlavně myš budu mít na zemi. Jo, to je úplně to nejlepší, vlastně i tu lampičku mám na zemi, ještě že ten mikrofon mám na tom stole, to je jako dobrý. Takže já jsem jako osobně zvědavý, jak tady na tom reálně budu hrát, nicméně už jsem to zkoušel, vlezl jsem si tady na tu židli a má to funguje, takže díky bohu za to, že evidentně to funguje jenom na tom, že si sednete na židli a tím si vám teda zapne počítač. Jenom je to fakt vtiplý, že jako nevím, co ta hra sakra jako dělala, když jsem to prostě lívnul a teď jsem se znova připojil do mapy, že to je takhle, hele, nevím, řešit to nebudu. Ale nicméně, máme teda 116 coinů ještě z minula, 56 odběratelů, takže úplně pohodička a můžeme to takhle krásně dneska rozjet. Hlavně já jsem zvědavý, co vlastně tam bude mít tu další minihru. Pojďme si sednout teda na tu židli, vidíte, že si sedím hezky na židli, počítač vůbec před sebou nemám, hele, nechápu. A jdem se na to rovnou kouknout. Jinak samozřejmě, pokud se vám bude líbit, hodně určitě like, ještě bude prostě přes 800 likeů, bude to úžasný a bude to paráda. Nicméně, máme teda novou minihru, která se jmenuje Cake Competition, což teda reálně nechápu, co sakra bude, to jako tam budu po někom házet jako ty dorty nebo co? Pojďme se na to kouknout. Stream starting soon. OK, dobře, takže stream se mi. Já vím co, já budu jíst dorty. Jdem jíst dorty lidi, jdem na to. OK, hele, pojďme žrát dorty, rychle. Co nejvíc dortu asi podle mě s ním, tak tím víc dostaneme coinu, nebo já jak to mám jako řešit. Podle mě to takhle bude, jo. Hele, aha, plus 5 odběratelů za ty dorty, to si děláš legraci, ne? Když s ním celý stůl, tak získám odběratele, nebo prostě z ty subscriber, no tak to je fakt skvělý. Ale počkej, já vlastně nezískám žádný coiny navíc. Nebo uvidíme, kolik dostaneme coinu, když neseberu žádný coiny, jo. Jako ve finále za to, že jsme jako odehráli vůbec jen celou tu minihru, schválně. Kolik máme? Dobře, ty kráso. 25 odběratel. A coiny dostávám tak či tak? 136, ty kráso. No tak to je dobrý. Na jednu stranu to je jako celkem fajn, jako v tom stylu, že vlastně já nemusím ani brát ty bonusové coiny a instantně dostanu coiny, tak to je docela dobrý. Hele, ale jinak mám 250 coinů. Pojďme, aha, já jsem se chtěl kouknout ven, ale to nejde. já se chci kouknout ven, abych jsme se koukli, kolik teda vlastně stojí ty věci, protože to by mě reálně zajímalo, kolik dostaneme teda, no, kolik to vlastně všechno stojí. Tak jsme v shopu tady a jdem se na to kouknout. Já myslím, že tady byl nějaký, ano. Aha, to ale za 250 je tady sold out, no tak to nic. Nejlevnější je za 300, a to konkrétně to jsou teda ty židle. A potom monitor za 500, jasně. Já už se právě moc nepamatuju z minula. 350, potom tady jsou věci. Takže nejlevnější je za 300 a pak za 350. Dobře, no tak aspoň vím, jako jak na tom jsem. Takže vlastně musíme ještě docela dost šetřit, ale ne zase jako tolik. Takže myslím si, že během chvilky bychom měli být schopni prostě našetřit nějaký ty peníze na nějaký ty nové věci, abychom mohli mít teda zase více odběratelů, ale teď jdeme lidi sbírat coiny, místo toho, aby jsme sbírali ty odběratele, jo? Uvidíme, kolik dostaneme jakoby i těch odběratelů za to, že vlastně nebudu sbírat žádný odběratele, to by mě hodně zajímalo. Pojďme to tady teda oběhnout a jedna sekunda a jdem na to, dobře, jdem to tady oběhnout, protože jsem tady právě, počkej, aha, já právě musím jíst, abych jako vůbec mohl sbírat nějaký ty odběratele, protože já měl úplně totálně, pěkný dobrý hunger, když se vám úplně totálně takhle tady odečte všechny ten hunger a vy to vlastně fakt musíte jíst celou dobu, no tak to je fakt skvělý. Takže já vlastně ani ty koně vlastně možná sbírat ani nebudu. Počkej, tak takhle to hezky sežerem, dobrý, no tak za 4 sekundy už to moc jako nestíhám. Prosím, ne, nezískám to. Počkej, personal promotion, Vendali choose promotional event, promote energy, lidi, čas na spolupráci. Martine, dej tam teďko do pozadí právě tu tvoji oblíbenou spolupráci. Počkej, už to hledám. Tu hudbu na tu spolupráci, víš co myslím. Samozřejmě, že vím. Takže lidi, jelikož tady máme teďko krásný blok na spolupráci ve hře, no tak samozřejmě můžeme si vybrat. Můžeme buď promovat nějaký energy drink, který se jmenuje Mine Fuel. Získáme za to 2500 coinů, ale odečtou se nám 125 odběratelů, což mi přijde, že je docela dost teda na pěst, teda abych se přiznal, protože sorry, jako...
já nemám ani těch 125 odběratů a už jako instantně prostě budu o ně přicházet, no to je fakt skvělý. Potom můžeme udělat community event, aby jsme získali právě třeba plus 200 fanoušků, plus 200 odběratelů, ale nebo jako za to to ztratíme tisícovku coinů, což je docela dost špatný. A pak je tady social media, že si zapromujeme naše sociální média, no chápem se, získáme 300 odběratelů, ale ztratíme 100 odběratelů. Počkej, co? Jak jakože? Plus 100 subscriberů. Počkej, ne, to ne, to je právě možnost, že buď získáme 300, anebo ztratíme 100. To je docela špatný, když nemáme tu 100, co? Ne, jako for real, já to bych to asi viděl, že to využijeme právě na to, abychom teda zapromovali tady právě ten Mindfuel, aby jsme získali právě těch 2500 coinů. To využijeme na to, abychom měli lepší věci a využijeme to na to, že teda potom jako ty odběratelé se nám jako nahrabají, protože máme odemčenou minihru, ve které získáváme plus 25 odběratelů jako za každou minihru. Takže úplně totálně v pohodě bychom to dávali. Schválně. Paráda. Nádhera. Máme minus 44 odběratelů. Jak si to jako představuju, jako že jsem v mínusu? Jak může být sakra v mínusu? To trošku nechápu, ale hlavně je co? Že máme 2900 coinů. To se prostě reálně jako vyplatilo, si myslím. Teďko máme teda minus 29 odběratelů, protože teďko jsem tam nějaký dokonce ty odběratele jako ještě dostal za tu minihru. Ale dobře, jako v pohodě. Já jako, mě by zajímalo, jak to fakt jako jde do mínusu, no. To jako nevím, jak to sakra jde do mínusu. My si objednáme novou židli, děkuji, koupíme si duální monitory, děkuji, koupíme si ovladač, paráda, webku a dokonce si koupíme tady toto světlo, tady ten ring light. Kolik máme ještě? Tisícovku ještě máme, jo? Nemůžu si rovnou koupit i nový barák, to by bylo celkem cool, kdybychom si koupili novej. Kolik stojí? On vlastně ne, on vlastně stojí 5 táců, sakra, tak to ne, no. Tak to si jen tak nekoupíme. Dobře, počkej. Jak to tady vlastně funguje, jasně. Takhle, já myslím, jestli třeba náhodou ty věci potom nemůžu jako si sbírat. Jakože je tam nemusím mít, jo, třeba jen tu lampičku a podobně. Bylo by to celkem cool, kdybychom třeba tu lampičku mohli dát do řitě, protože přece, no, je to tam teďko docela dost jako divně uspořádaný, ale uvidíme, jak to teďko nějak vyřešíme. Takže, počkej, mikrofon. Nemůžu ho sebrat, to je taky zajímavý. Dobře, hele, Nautilus Shell, to je teda nějaký to světlo, přijde, že Nautilus Shell, no to ne, to je jakože jenom přeskinovaný, že boha, mi nedošlo zas. Ok, kam tohle světlo dáme? Kámo, ne, kam to světlo tam prostě nejde dát? Kam mám třeba dát jako tu webku? Já to pravým tlačítkem klikám a co? Vážně mám webku tam, kde by neměla vůbec. Co? Dobře, no tak to je hodně vtipný teda, no hele, máme dvojtej monitor, což je super, máme teda i židli, aha, židle místo to. Ježiš, tak to je vtipný, to je fakt divný tohle, ovladač si dáme sem, tenhle vypadá fakt jako pěkně a dáme si sem teda, jo, ano, světlo máme krásně ve vzduchu, musím říct, že tohle je teda docela zajímavý bug, že když se prostě odhlásíte ze hry a instantně se přihlásíte, tak najednou máte prostě takhle rozsekaný počítač, to je prostě vtipný, jo, hele, řešit to nebudem, jdem na to, prostě jdeme si zapnout počítač, já doufám, že v novém baráku už to bude všechno v pohodě, protože pokud ne, tak to je pěkně špatný. Hele, kolik teďko máme času, díky tomu, co jsme si teďko nakoupili, máme zase o pár sekund navíc. Tak dobrý, tak jdeme teda zase na cake competition a jdeme si teda nahrávat nějaký ty odběratele, protože teda by to jako chtělo, když jsme teďko v tom mínusu, minus 29 odběratelů a teďko bych to měl pohodě stíhat, když máme jakoby ještě víc toho času, jo, tak jdeme se do toho pořádně vrhnout, jdeme tady pořádně žrát, jo, prostě pohodička, jíme, co to jde, dobrý, z dalších 5 odběratelů, je škoda, že se vám ty odběratele jakoby nenásobí, jo, bylo by to fajn, kdyby v podstatě byste dostali plus 5 odběratelů předtím a teďko já bych dostal plus třeba 8, jo, protože máme třeba ty upgrade, jo, tak by to bylo fajn. Hele, ještě 7 sekund, to bych ještě mohl stíhat možná. O, spíš ne, to nestíhám, kámo. Dělej. Ne, nestihnul jsem to. O jeden kousek, ty kráso, o jeden kousek, nevadí. Hele, ale kolik mám teď? Plus, no dobře, plus 25 odběratelů. OK, za jednu hru, kterou jsem ani jednou si nedotnul coinu, tak jsem dostal 411, no tak to je dobrý, kámo. To je dobrý, a už mám minus 4. Ale jako snažím se, jo. Snažím se, lidi, berte to tak, že se snažím ty odběratele zpátky nahnat. Prostě jsem si udělal reklamku na nějaký energeťák, no a co, ježišmarja, kdo to v dnešní době nedělá.
A jdeme na to pořádně, tady jdeme zase vyžrat a pořádně nahrabat zase nějaký další odběratele za to, že jaký jsem jedlík. To je fakt úžasný. Dobrý, dělej, hezky, pořádně, žerto. Dobrý, máme další stůl. Proč mi přijde, že pod tímhletím je, jo, tam byl koň, kámo, pod náma, to hustý. To jsem si ani nevšimnul, on tam prostě byl tajně skrytej. Dělej, kámo, to bys ještě mohl dát ještě jeden stůl. Teď máme o sekundu, myslím, že navíc podle mě. Možná i o víc, já nevím. Počkej, pojď 3 sekundy. Kámo, mám to. Jen tak se... Dobrý den, máme tady zase možnost na další promo akci. Ne, dobře, tentokrát to uděláme jinak, jo. Dáme to tím stylem, že si nedáme teda promo akci na energeťák, kde bychom získali 2500, ale zase minus 125 odběratelů. Když docela mě to láká, co si budem, protože, no, láká mě to už z toho důvodu, že dostaneš ty 2500 zase, ježišmarja. To fakt asi nějak musel ty peníze, to je špatný, ne? Ne, kašlu na to. Pojďme si vzít ty social media, schválně to zkusíme. Kámo, yes! Instantní win, plus 300 odběratelů, pěkně. Takže jsme si zapromovali právě ty sociální média, dobrý. A vlastně získali jsme plus 300 odběratelů, plus dalších těžko 400. Hele, paráda, fakt jako ideál. Máme skoro 2000 coinů, pokud by teda byla se naskytla zase nějaká další možnost na to, abychom si mohli napromovat zase něco, tak bych si to asi napromoval, protože prostě 2500 je 2500. Ale jako uvidíme, jako podle mě tady ta akce s tím promováním a podobně, tak to bude podle mě takový náhodný event, nebo prostě něco takového. Protože nemyslím si, že tohle to se nám naskytne jako vždycky, jo. Takže to uvidíme za chvilku. Jakýž vlastně teďko jsme to měli dvakrát za sebou, když nad tím jako tak přemýšlím. Takže možná to teďko jako budeme mít pořád, nebo jak to mám jako reálně brát? Nevím jako jak to mám právě brát, jako že si teďko budeme mít teda jako furt. Uvidíme, no, jako necháme se překvapit, lidi, uvidíme, jak to dopadne. Prosím, ještě to dáš ten dort jeden. Máme to. Nice. Ne. Tak teďko už teda promo akci žádnou nemáme. Dobře, kolik získáme odběratelů za tohle ten run? 30 odběratelů, pěkně. A teďko mi řekni, OK. Tak, ale to je zase na jednu stranu dobrý, že máme tolik odběratelů, protože když mám tolik odběratelů, tak jsem teďko dostal 700 a ne 400. Jako 300 navíc jsem teďko dostal, to je fakt jako úžasný. Dobře, to se krásně hodí, ale stále 5000 nemám. Kámo, teď by se to ale fakt hodilo. Teď by se to totálně hodilo, kdyby tam ta promo akce potom na mě vyskočila, protože už bychom měli na nový barák. Měli bychom na nový barák a já bych instantně mohl tam dojít a prostě to tam celý sebrat a měli bychom nový barák. A hlavně bych jsem zvědavý na to, jestli bychom zase měli podělaný ten počítač, jo, protože jestli prostě budu zase volit takovejhle krásný styl, to stavení toho počítače tam, no tak to by mě fakt zajímalo, hele. Pojďme to tady ještě sežrat, dobrý, sežer to, tady máme ještě pod tím coin schovaný, ten si ještě za chviličku seberu, dobrý, ještě to jest, pohoda, dělej, nemáš času moc, počkej, ještě můžu stihnout jeden možná, dobrý, ještě to stíháš, kámo, 2 sekundy. Mám to. Ojojojojoj, co pak to tady máme? Ztratil 125 odběratelů. No pojď mi, dobré. Máme 2500 na vrch a mám 5000. Nádhera. Já jsem spokojený. Máme lidi 5 táců a za coiny jsem ještě dostal 800, takže úplně ideál. Takže vlastně máme 6? 6000 máme. No, paráda. Takže nám ještě zbyla 1000 na to, abychom si potom mohli třeba trošičku zrenovovat jako byt. Nebo právě ten streamerský setup, takže jsem o to fakt zvědavý. Pojďme se o toho vrhnout. Koupíme upgrade toho baráku a budeme teda žít zase v nějaké té lepší čtvrti. Pojďme na to. 5000, kámo. Substantial suburbs. Takže to jsou teda už nějaký jako příměstský něco, jo. Prostě už máme prostě svůj vlastní barák. Tak to je fakt paráda. Wow, ok. Jakože nechci nic říkat, ale kdybych já měl jenom za 5000 dolarů získat prostě lepší barák, jako žít ve svém vysněném baráku, kurně, tak to už mám asi minimálně 50. Ne, jako reálně, prostě jako to bych fakt jako taky bral, jako za 5000 dolarů prostě si koupit barák. To jako, kdo by to sakra nebral, no. No nevadí, nicméně, když se jdeme kouknout ten náš setup, ano, máme už tady krásně setup v pořádku, takže jdeme si vyměnit. Máme tady židličku, gamepad si dáme sem, lampičku dám, předpokládám, někam tady.
OK, mikrofon, dvojitý tady display nebo prostě monitory, tady si dáme samozřejmě světlo a webku, ano, jo, takhle webka je přesto hustý. Tak jen teď jsem zvědavý na to, jestli když se lognu zpátky potom, tak jestli to zase bude mít tak, jak to máme teďku, no to jsem fakt zvědavý. Hele, a pojďme se kouknout, i vtipný, že před náma máme zároveň obchod s různýma dalšíma jakoby věcmama pro náš stream. A za 15 000 je další house upgrade, to si děláš legraci, ne? A to vypadá, že už bude nějaká vila, pěkně. Pěkně, no tak to jsem na to fakt zvědavej. Dobrý, ale tak pojďme se kouknout, kolik jsou teďko další ceny. Takže, low-end gaming PC, takže vylepšený počítač za 1000 coinů. To vypadá hezky, jak to má v sobě právě ty 3Dčkový komponenty, to je pěkný. Herní myš je za 400, to si úplně v pohodě můžeme koupit už teď. Máme tady dokonce i nějakou lepší židli za 650, ok. Herní klávesnice za 950, potom tady máme headset za 1100. Dobře, tak ten headset by mě zajímal, kam potom dáme. A pak tady máme obří repro bedny za 1000. Wow. No, to bude ještě zajímavý. Sice jako některé věci si už můžeme koupit teď, ale na některé jako fakt jako teď nemám, jo. No, na všechno najednou nemám na 100%. Dobrý, ale v tomto lidi budeme pokračovat příště. Já doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hoďte like. A hlavně jsem zvědavý, jestli jako v pohodě bude tady tohleto, co mám za mnou. A hlavně jaká bude minihra. Na to se těším příště. Dobrý, my se uvidíme příště a zatím. Čus.